dobrý den. Tady vám neseme závěrečný a poslední díl Lexplayu. Děda Chlívek. A musím sám říct, že je to poslední hraní dědu Chlívkovi. A pak společně s Jirkou Bigasem a Davidem Džeho se vrhnou na Cross Eskimo. A to je velká pravda. Jenže Cross Eskimo se dá lehko srovnávat s dědou Chlívkem. I když se odlišujou. A další hrou, která se s dědou Chlívkem dá srovnávat, je Cool and the Gang. Cool and the Gang. Ale to je spíš FPS. To je spíš FPS než otevřený svět. Jako Cross Eskimo a děda Chlívek. Protože Cool and the Gang je spíš Cool and the Gang je spíš FPS než děda Chlívek a Cross Eskimo, že to není Cool and the Gang otevřený svět. A my jsme se tady ujistili, jde o poslední reálnou misi ve hře děda Chlívek. Tak. Do hajzlu. Kde seš? To. Hele. Nevíš, kde se schovává zradce? Jo, ta vede na záchodě. Odkud to víš, že se schová tam vedle na záchodě? Protože já jsem ho viděl. Dobrý. Co tu děláte? Posílá mě Solinov.
vás zabit. Tak hotovo, potom dále je už mise s Logrovem mladším, pak dále už je jenom mise s Logrovem mladším. Ale to jsou kresené mise v kresené hře. A příště si dáme možná počítačovou hru Cool Antegang a taky možná i Cross Eskimo.